Tak čau lidi, já vás vítám u dalšího dílu ze série Pathfinder. Tenhle ten modpack mě začíná čím dál tím víc bavit. Nevím, čím to je, jestli to, tím, že je to tak brutálně těžký, anebo netuším. Každopádně já budu muset začít vyrábět asi nějaký nový žrádýlko, protože jinak tady asi umřeme na hlad. Tak, já tady mám nakliknutý Traveler's oblek. Docela to chci zkusit, protože by mě zajímalo, co to znamená, jako co to je, protože tady máte nějaký high step, to je asi, že běháte normálně jakože po koskách, ne, že nemusíte skákat, pak se tady nějaký high jump tyjo, ability a tímhle s tím toggle abilities, což znamená, že asi přepínáte mezi těmhle s těma abilitama. Docela se na to zvědavej, já jsem si ještě nějaký věci připravil, tady jsem si udělal trošku pár dalších věcí, mám tady induction smelter, který jsem si dovyrobil. Vy asi určitě víte, jak se induction smelter vyrábí. Prostě tímhle tím způsobem potřebujete na to invar, jinak je to stejný jako na všechny ostatní. Jinak co jste mi psali, že z toho extruderu to šlo někam dál. Jo, šlo to do něčeho jiného. Přehodilo se to, myslím, do ne magma crucible, takže jsem to nepředělal na lávu, ale myslím, že do pulverizéru. Nebo někam to skočilo prostě vedle, no. Prostě jsem šulín, ale to je jedno. Tak, mám tady připravený tohle, protože tadyhle mám vlastně jakoby naházení věcí do toho, ale já to nebudu potřebovat tady zrovna, protože já jsem tady přesouval trošku věci. Tady tu čestku dáme do háje, já ji dám k pulverizéru, tu čestku, anebo k induction smelteru, spíš sem. Tak, tady si dáme výstup. Ať nám to tam jde. Tak, tady to mám udělaný tak, že sem dám suroviny nevypálený, sem to jde, že jo, do sogmilu, ze sogmilu to jde do pece a z pece to jde nahoru. Jo, tady to mám, když náhodou chci něco vypálit, jenom prostě klasicky, tak to jde tady odsaď sem. Takže to by bylo. A my, co dneska uděláme, je to, jo, tadyhle jsem naházel ty block of coal. Jinak, pokud si uděláte block of coal a hodíte ho do toho steedling generátoru, tak on vám dělá 160 000 RF. Jo. Když tam dáte klasický coal, jeden, tak vám to dělá 16 000. Což znamená, že tohle to vychází líp o jedno uhlí. Jo, takže tak, to je takové moje zjištění jenom. Vy jste to možná už věděli, ale to je mi jedno. Jinak, já jsem nějaký věci už přepálil, takže tady v tom mám nějaký suroviny už hotový. A dneska teda se kouknem za prvý na questy, doděláme nějaký questy a za druhý se kouknem na tenhle ten Traveler oblek. Tak, se jdu na to vrhnout. Kůže mám tadyhle, takže já si je rovnou přehodím sem. Já možná ani nebudu potřeba tolik. Aspoň teda doufám. Takže, uděláme si první Googles, což znamená dvě tyhle, jo, ještě tady nemám zlato. Tím, že to mám tady dole, tak já to můžu takhle hrábnout ze spoda a je to hotový. Tak, dáme sem toto, pak se tam dávají ty tři kůže. Tak, máme Googles. Zetkem se dělá zoom, jo. Jo, funguje. Zoom funguje. A, počkat. Jo, a Gčkem se vyměňují ability. Tím, že žádný nemám, protože nemám na sobě ten oblek, tak to asi nefunguje. Tak, tady to se dělá z aluminia. Aluminium jsem tady měl, nebo jsem ho předělával na něco jiného. Já teďko nevím, jestli ho vůbec mám tady. To je tohle, ne, to je tin. Zinek. Aluminium nevidím. Počkej, mám vůbec aluminium? Ještě. Nepřepálil jsem ho všechno na tu. Já jsem ho asi předělal. Třeba aluminium, jo, určitě. OK. Tak se koukneme, jestli se nedá náhodou, čirou náhodou z něčeho vyrobit, jo. Nevím, jestli to není náhodou slitina něčeho. Jakože by to šlo
vyrobit, ale vypadá to, že ne, že ho musíme najít. OK, to je trošku čára přes rozpočet, to jsem nečekal. Jo, tak to nejde vyrobit. To vypadá takhle, jo. Fialový. OK, to je škoda, to je škoda. No nic, každopádně uděláme si ten zbytek. Tady myslím, že aluminium není potřeba. Tady je potřeba bronz ingot. Bronz ingoty mám, myslím, že tady dole. Jo, pamatuju si to dobře. Pak tam byl ještě nějaký tinker, co to bylo? Bronz ingot, anebo... Co to ještě... Jo, tinker alloy. To se dělá jako z čeho? Jo, tin a copper. OK. To ale my nepotřebujeme, protože máme tohle, takže v pohodě. Takže dva, dva. Tadyhle enderperla. A gold. S tímhle oblečkem ono to dává nějaký protection, takže to asi bude dobrý. Snad nám to bude stačit. Já mám křídla. To si děláš kozy. Dobré, no, takže když mašknu G, tak by to mělo něco dělat, ale nic to nedělá. Nevím, jestli to není náhodou v nastavení. Tady bude potřeba taky aluminium ingot. Na rukavice nepotřebuji nic, tam stačí jenom tyhle hovadinky. Rukavice dokonce myslím, že nic nedělají ani. A tady potřebujeme taky aluminium. Hergot, něco říká, že ho mám někde. A já jsem asi vyplejtoval, když jsem chtěl dělat ty blbosti, že? Počkat, co? A rukavice se používá na co, jako? Jo, s tou se mlátí. Jako, ale k čemu to je? Tak to ještě musím zjistit, na co to přesně je. Každopádně já se teda budu muset vydat asi na aluminium, ale zatím to nebudem řešit. Tak, jdem si tady udělat nějaký ty questy. Tady to nemůžem, tadyhle máme nějaký quest, což je tohle, Item Duct. Item Duct, já jsem si už předvyrobil Hardened Glass, tam se to vlastně dělá, si to najdu, Hardened Glass. Tak na to potřebuje právě Induction Smelter a z toho prostě nadrtíte obsidian a nadrtíte lít. A z toho máte právě tohle, já tady, jak jste viděli, tak obsidian nějaký mám, to jsem si právě natěžil tímhle s tím alumitovým krumpáčem tam v tom místě, kde jsme našli ten obsidián. Počkat, jak to, že mám noc? Není noc, ne? Jenom mi to nějak blbě načítá. Jo, už je to dobrý. Tadyhle právě, jak jsem tam byl. Kde to bylo vůbec? Tadyhle ne. Jsem to asi vymazal. Ten... No, každopádně to jste viděli v minulém díle. Tam jsem zevlil, protože jsem myslel, že to... Myslím, že jsem tam ukopával ty dva obsidiány, abych to přenes a něco z toho musel vyrobit. Myslím, že právě ten ardit zrovna. Teda alumit. Nevím, nevím, myslím, že jo, myslím, že jo. Každopádně, my budeme potřebovat ten item duct. Item duct. Tady se právě dělá z toho Hardened Glass anebo Fused, ale Fused nemůžu, protože nemám kvarc. Takže uděláme tohle. Tak, quest splněn. Nebo měl by být. No, ale nemá člověče druhý level. Tak, máme nějaký Hardened Servo. OK, to je na nějaký blacklist. Jo, filter options, blacklist, metadata. Jasně, OK. To ani teď momentálně asi zatím nepotřebujeme na nic. To až budeme používat právě ty item ducty na něco, který možná využiju nahoře, protože tam potřebuju nějakým způsobem přesouvat ty věci. A je tady Energetic Infuser. Energetic Infuser, ten myslím, že nemám. Energetic Infuser, ten jsem nevyráběl. Ten se dělá z tohohle, na to potřebujeme blok redstoneu. A zase ty kolečka, že jo, copper a to. Copper kolečka. Okay, uděláme si tyčky. Ty asi snad ty kolečka normálně budu vyrábět
Ve velkým asi, nebo já nevím. Dá se? Počkej, já nevím, jestli to funguje z těchto koleček i. Ne, tak nefunguje, člověče. A já myslel, že jo. Nevadí. Tak uděláme tyhle ty dvě. Že v některých receptech právě fungují jak ty, tak i ty druhý. Nevím, proč to tady nejde. Nevadí. Takže my potřebujeme tohle, nějaký lít. Lít máme. Počkat, jak to tam bylo, ten recept. Vždycky zapomenu. Takhle, sklo. Měli bychom mít, jo. Máme listonu, energy cell, empty. Nebo frame vlastně je to, že jo. Tadyhle potřebujeme zlato, který opět nemám. Z té těch 14. Dám si je sem do té truhličky. A tě tu máme po ruce. Takže tohle, redstone. U minulého dílu jste mi psali, kam se mi podíval ten obsidian. Dokonce jsem koukal, že tam mám jeden dislike. Což mě potěšilo samozřejmě, protože jak nám chodí disliky, tak to znamená, že se děje něco dobře. Silver, aha, on je tam silver, ne tin. Ne tintin, rintintin. Samozřejmě pokud vám přijdou k nějakému videu disliky, tak samozřejmě si z toho nic nedělejte. Lidi jenom nechápou prostě co děláte v tom videu, takže v pohodě. Takhle dislike pochopím, pokud napíšou, proč to dislikujou, ale když vám dají dislike a nic ani nenapíšou, těžko říct. Jo, a iron tady dokonce mám ještě. Hej, normálně, já vždycky zapomenu, jak ten recept je, ale vypadá to, že se vždycky dává jakoby cihličky takhle okolo. Tak, OK, máme všechno. Vypadá to, že jo. Tak. Hop. Energetic infuser. A teď tady máme tohle a to je leadstone hovadina. Jetpack. Leadstone jetpack. To je tenhle, že jo. OK. Bude asi možná náročnější, než jsem myslel. Ne, nebude. Máme tady ještě nějaký iron? Máme. Tyhle boty opravdu nechci. Já potřebuji toto. Tak, lead ingot. Jo, tenhle ten máme, že jo? Jo, super. Já nevím teda, jestli nepotřebuji prázdnej. Já doufám, že ne. Že tak bych ho nějak vyprázdnil. Přes ten energetic infuser, myslím, že to by to šlo. OK, tohle je trošku horší. Hele, počkej, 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 počkej. Tam byly ty druhý, že jo? Ne, já jsem se překlík, fucking lord. Copper gear. Jo, tam potřebuji to. Tam je možný vyrobit tohle, což je lepší, že jo, protože se nepřijdete o jedno železo. Jako, ne, že by mě to nějak asi trápilo, ale určitě by to byla škoda. Tak, na to potřebujeme klasický glas, tenhle ten jeden. Já doufám, že je to ten obyčejný. Kdyby něco, tak vyrábím špatně. Jo, moment, já si hodím ty torčky, krumpáč a tohle do toho batohu, ať tady máme místo. Tak, se omlouvám, že takhle furt klikám na ten, na ty recepty, protože já si to prostě nepamatuju. Vlastně proč se omlouvám, že? Vám to může být jedno. Pokud vás to baví, tak se na to budete koukat stejně, že? Takže, jeden redstone do prostředka, dva irony a co to tam bylo? Jo, to je tenhle ten recept vlastně. A sklo. Naštěstí se dá předělávat právě tím Philosopher's Stonem ten kamen nebo hlína vlastně na písek, což znamená, že máte písku neomezeně. To je jo, počkej, mi to potřebujeme dvakrát vlastně, teď mi to došlo. Takže copper gear taky. My zase nemáme tyčky. OK, já si jich pár udělám. Šoupneme to sem. Aspoň vidíte, že i taková lama, jako jsem já, může mít docela dost odběratelů. Sice na vás zas tak úplně nekoukají, ale víte co, ono se vyfiltrujou.
vyfiltruje se pár lidí, kteří prostě na vás koukat nechtějí. Takže prostě si řeknou, ježiš, to je vocas, co tam furt dělá, ty vole. A to se nedá koukat. A odejdou. A máte klid. Pak vám tam zbydou lidi, kteří na vás koukají rádi a to je hlavní. Tak, já si možná vytvořím... Čekat, silver budem potřebovat ještě... Já budu potřebovat toho víc. Štve mě, že ten inventář je tak malý, bohužel. Bohužel to je tak, jak to je. Tam budeme zase potřebovat dvoje, že jo? Ještě nemáme redstone, to nemáme tady dole. Je to běhanice. Díky tomuhle, jak je to takhle uskromněný, ten inventář. Tak, já to musím předělat na redstony, že jo, samozřejmě, nějaký mi popadaly dolů. Jo, tadyhle jsou. Tak, ty si necháme u sebe. Zatím. Dva a dva, uděláme si tyhle dvě. Tak. Jo, my potřebujeme vlastně čtyři? Je to tak? Čtyři, že jo, protože potřebujeme dva ty motory. Jo, moje matika samozřejmě není úplně ideální. Dva motory do každého. Takže uděláme si ten Steam Dynamo rovnou. Máme Copper Geary, máme, OK. Potřebujeme 4 dynama. Já budu muset tuhle tu truhlu asi uvolnit. Abych tady měl místo na to, abych to tady furt nepřehazoval jak vocas. Moment, já si tam totiž hodím tyhle věci, které já teďko momentálně potřebovat nebudu. Potřebujeme hodně kopru. To jsem nějak nevychytal. Tyjo, nám to možná nebude stačit ani. Ten kopr, co máme. Že ne? Každopádně, my potřebujeme ty kopr džíry. To se dělá vlastně takhle, že jo, obráceně. Tyčky. Kopr džíry. Moment, já to spočítám, ať to tady nevynabíme 20krát. Potřebujeme 4. 4 tyhle ty Steam Dynamo. Je to tak? Tady jsou 2, 4. Takže potřebujeme kopr džíry. 4x2, 8. Říkám 8, dávám 4. Dobrý, ne? Tyve, nám to vyšlo akorát. Není možné. Bohužel nevím, jestli nám to vyjde jakože úplně, protože nevím, kolik tam toho ještě bude potřeba, samozřejmě. Ale doufám, že nám to vyjde. Že nebudu muset přidělávat něco. A to udělám takhle. Tak. Máme jich dost. Zatím. Uvidíme, jestli nám to vyjde tak, jak chceme. Tak, teď potřebujeme další kopr, další 3 na každý. Nám to nevyjde, ty vole. Normálně. Já se ten kopr vyrobím z něčeho. Nevím, jestli se nedá sloučit jako s něčím. Víte co? Ne, nedá. Tak nic no. Tak to asi nedoděláme tohle, bohužel. To je tak... brutálně náročný na suroviny. Já to naházím do baťohu, není problém. Máme to každopádně tak nějak jakobyže připravený a uděláme to asi příště, no. Já budu muset začít těžit. Trošku víc, než jsem myslel. Tak, já se kouknu ještě do té knížky. Tady to teda doděláme potom, to neřešíme. Tady to už bude mít hotový, dokonce tu první stránku. To je super, nebo druhou vlastně. Tak, a teď tady máme tohle. Dimension Editor. Dimension Editor. To je tohle, myslím. Na to potřebujeme 3 ty Dimension Shardy. Tady nějaký tohle to Iron. To se dělá v Alloy Smelter, Redstone a Iron. A tam potřebujeme 2. Takže dvakrát Iron, dvakrát Redstone a hodíme to do toho... do tohohle. Už to jde, super. To potřebujeme 2 a Dimension Shardy ty mám dole. Počkat, já se ještě kouknu, co potřebujeme vůbec na tohle, jestli mi to vůbec dokážeme vyrobit. Jo, Iron ten si vemu tady, toho tady máme, moc ne, jak tak na to koukám. Takže, na to potřebujeme teda, máme tady nějaký ten... Nemáme, budeme potřebovat každopádně nugety a dva ty, jak se to jmenuje, no, lapisy, jasně.
Takže dva lapisy, takhle tohle a čtyři ingoty, že? Super, máme toto. Teď potřebujeme ty tři dimension shardy. Wow, jak se nám to kouslo. Raz, dva, tři. Tak a budeme to mít hotový. Skočím nahoru, tam už to bude asi vypálený, že? Bude to tadyhle, jasně, a je to. Tak, šup tam. Ještě kouknu jednu na recept. OK. Abych to nesplet a nefailil tady zbytečně. Tak, Dimension byl editor, hotovo. Nevím teda, jak se to používá přesně. Jestli tam můžete přehazovat ty dimlety v tom? Netuším. Dá se to vzít zpátky? Nebo se to musí rozbít nějak? Je to? Dobrý, dá se to vzít zpátky. OK. Dimension editor máme. Počkej, není tam nějaký info? Aha. Tak uvidíme, co to bude dělat potom. Tak, máme to každopádně hotový, tenhle ten quest. Dokonce dva balíčky, hele, dva balíčky. Super, to jsme nepotřebovali. Hardenet. Dobrý. Já už mám jeden. Tady je druhej. Super, a tenhle ten myslím, že je obyčejný, že jo, ten má málo hrozně. Jo, ten má 80 tisíc, jo. Tak to je docela dobrý. Dá se z toho něco vyrábět potom? Jo, hardened jetpack. Aha. To je z toho leadstone. No ten je drahý jak svíňa. Tady máte, jo, docela dost věcí na to. To je jedno, no. Každopádně copper pickaxe head, myslím si, že to možná vytavíme, protože asi to nebudeme potřebovat, jo. Ale uvidíme. My tady toho máme hrozně moc. Nedá se tohle to nějak předělat normálně na cobblestone, dá, že? Tímhle způsobem. Tak. Hodíme to sem a je to. Máme tam zase místo v truhle. Tak, koukneme se, co se nám otevřelo dál. Máme otevřený tohle. Machine in... 256, jich potřebujeme? Ale jsou z toho tři balíčky, tak to je mazec. Universal Seed a Seed Infuser. OK, Universal Seed bychom si teoreticky mohli udělat. Universal Seed... jedna... Jo, to se dělá brewing standu z netherwart. Netherwart, ale my potřebujeme nether quartz a netherwart nemáme, protože jsme nebyli nikdy v žádnom nic podobnom, co vypadá jako nether. Takže nic. Tadyhle máme něco. Brass ingot. OK, z čeho se vyrábí? Brass ingot. Tady tohle. Předpokládám, že se z něčeho vyrábí ten prášek. Ne jo, to je přímo surovina. Dobře, tak to bude muset někde hledat. To bude asi těžit za kamerou, no. Za kamerou budu prolejzat a prolejzat a prolejzat. Až se možná dostaneme někam k nějakému brass ingotu a to. OK, no, tak to je všechno, co já vlastně zvládnu tady. Teďko momentálně. My budeme potřebovat copper. To je jedna věc. Bohužel nemáme, protože jsem zas tak moc netěžil. Ale docela si myslím, že jakoby ostatních věcí máme docela dost. Toho kobaltu máme docela dost. My jsme si teoreticky mohli udělat i kobaltový krumpáč, co? Já teda nevím, co on to má potom za ten mining, když je kobaltovej, ale bude asi docela tvrdý, si myslím. A mohl bych si hlavně předělat i tyhle ty nástroje. Ale nevím, jestli to teďko potřeba zrovna. To bylo potřeba na ten Traveler vlastně, co jsme neměli. Traveler suit, jo, ty aluminium. Aluminium, no. No, to je jedno, já budu každopádně tady těžit ten aluminium, myslím, že on bývá docela vysoko. Nevím, jestli bychom ho tady neobjevili někde venku. Jestli by nebyl někde, jakože viditelně. Ale každopádně, jak vidíte, tak skáču vejš, jo. Protože mám
ty křídla, takže můžu skákat dva bloky vysoko, což je docela si myslím, že fajn. A pak uvidíme, co ty boty budou dělat, ale myslím, že budou dělat to, že když běžíte takhle jakoby do toho, na kostku, tak on vyběhne nahoru. Což bylo vlastně u toho Power Suitu, co jsem používal v jiných modpecích, tam to vlastně fungovalo tímhle způsobem, no. Dáme si jeden hambuga. Tak jo lidi, takže to bychom měli. V příštím díle teda já budu do té doby těžit, aby jsme měli nějaký suroviny. A aby nám to neudělalo ten bordel, co nám to udělalo. Já ještě kouknu, jestli schválně nemám někde ten aluminium. Ale myslím si, že ne, tyjo. My jsme ho fakt jakoby splejtvali na ten alumit. Bohužel. Hele, tady mám 8! What the fuck? Já jsem si ho vůbec nevšiml. OK, v tom případě to doděláme. No, jste na mě zase křičeli. Ty vole, ty to tam máš, ne? Kam čumíš? Tady potřebujeme dva vůl. Dva voly. A aluminium. Super. Ježíš Maria, já budu vypadat jak debil. Tak, jedno aluminium. Dva tyhle. A půžičku. Tak, další. A pásek. Tam je potřeba čestka. Tu myslím, že tady dokonce mám. Jo. A tu jsem připravený. Tyhle, nám to normálně vyšlo. A vidíte to? A já jsem ho nenašel. Nebo neviděl jsem. Počkej, ta česka byla dole, ne? Ne, tady. Já jsem to dobře. No a je to, hele. A máme to všechno. What the? Jo, tadyhle se mi to hodilo. Co? Něco špatně. Počkej, fungují ty boty? Jo. Jo, takže běžíte, prostě nemusíte skákat, on to prostě vyběhne. Ale nevím, na co je tohle? Ability swap control bar, ale kam to mám dát? Sem? Aha! Jo, tak tady na to... Jo, a tady jsou ty glows. Tam je místo na ty glows. Jo, tak to, na tohle jsem úplně zapomněl. Super! No vypadám jak kokot asi, si myslím. Každopádně už nemusíme rozbourávat plůtek, protože to přeskočím. What the hell? Tak to je dobrý, to je dobrý. Ježíš, to mě, to se mi líbí. To je dobrý vůblek. OK. No, teď Bčkem by se mělo přepínat jakože to, no. Teď jsem to přepnul. Jo, vy máte vlastně jakoby dva hotbary. Bohužel tady jsou waypointy nastavený, jo. Já bych ty, někdo mi píše. Jo, někdo mi píše na Skype. Moment. Jo, teď jsem to posral úplně. Počkat, momentíček. Teď jsem to trošku jakože zrubnul. A ona vám to za chvíli naskočí. OK, já jsem myslel, že to, že vypnu zvuk u toho. U Skypeu, ale kašlu na to. Ona se tady totiž dá nastavit... To máme, tadyhle. Bubbles, inventory. Já budu potřebovat create waypoint. Dát někam jinam. Kam já to dám, tyjo? Reset. OK. To nevím. Protože tady asi bude... Jo, tady nic není. OK. Tak teď už to máme a teď... Co? Proč se mi zapíná inventář? Bčkem? Proč mám na Bčku inventář? Jo, aha, on se vám otevře jiný inventář. To je jedno, s tím si pohraju asi... S tím si asi pohraju za kamerou. To bude tohle.
Mobiles Inventory. Blbý je, že tady je prostě tolik zkratek. OK, zkusíme to tady na to. A teď jestli to funguje, jo? Jo, funguje, hele. Můžete mít vlastně jakoby dva různý inventáře, jo? Když si dám inventář normální, tak to nejde přepínat, ale tady to normálně jde. Mě zajímá, jak to funguje tohle. Když dám B. Aha, takže já mám teďko dva inventáře vlastně, jakoby. Dvě ty liney. To je dobrý nakonec. Jakože, víte co? Máte aspoň víc místa. Budete potřebovat, tak si přepnete jenom a hotovo. Super, no tak to je dobrý, tak s tím jsem spokojený. OK lidi, tak jo, docela jsme to, něco jsme stihli, no něco ne, samozřejmě 30 minut zase v hajzdu. Prostě tyhle, to je hrozný fofer jako. Každopádně tady už si můžeme takhle vyjumpnout i nahoru možná. No nemůžeme, že tady je střecha, že? Tak tady už se nám to vypálilo asi všechno úplně. Jo, dobrý, super. Tak jo lidi, díky, že jste tady. No ne, že jste tady byli, jak jsem zblbil z těch streamu. Díky za shlídnutí, za lajky, za komentáře. Uvidíme se u dalšího dílu. Já do příštího dílu natěžím pořádně, aby jsme tady mohli dodělat nějaký ty questy. Třeba zrovna toto. Máme 256 natěžit a my máme tadyhle nějakých 90 něco. 90 něco, kolem stovky. No, takže budu muset těžit trošku víc, no. Tak jo, takže ještě jednou díky, mějte se a u dalšího dílu zatím čau!